Čaute lidičky, jdem si zahrát oblíbenou hru, spíš u vás, protože je to docela směšný pro vás a je to Geometry Dash Lite, takže pokud se zase naštvu, počítejme, pokud budu mít víc než 10 naštvání, tak vám rozdám nezaručeně Robuxy, takže já nemám puštěnou tu hudbu, jen vím, co tam bude za hudbu. Takový to a mezi tím, pokud nemáte odběr, tak ho určitě dejte, protože už skoro můžu streamovat. Teďka mám nějak 37 odběratelů a potřebuji 50, takže nějak 15 nebo 14 odběratelů by určitě šlo. Takže a pokud vám video líbí, tak dejte like. Taky mi to pomůže. Já nevím, co říkat, protože je to moc těžký. Než se teďka tady ulévám, ale pokud tady to zvládnu, tak mi budete říkat Král Dash. Jakože Král Geometry Dash Lite. Ale jsou tam i nový verze, jako ohnivá Geometry Dash a ledová Geometry Dash, což já by spíš tu ledovou, protože je to taková strašně úplně prostě dobrá sezóna. Teďka jsme tady v této části. Dejte mi hodně štěstí, protože ta část je nejtěžší na světě. Normálně já to nenávidím. Počkejte. Na to, aby jsem se nezbláznil, tak musíte dát chvilku. Teď je tady hází nějaká burka, tak to budu někam přeskočit. Promiňte, asi vám vadí ty reklamy, tak promiňte, ale prostě... Počkej, boom. Thank you for... 1 minuta mi trvalo chcípnout. Doslova je to nejhorší hra. Já už na to seru. Hele, víš co? Ale já nechci jít k tady tomu kokotínovi. To je úplně nejhorší. A tady teďka kurz Word dělám za sebou. Hele, zkusím cykly, X-Step, Cyberfun. Hexagon? Tutor? Tady je nějaká trochu taková tower. Rub, always watching. No tak to je docela těžký. Oh my god, tady mám ještě lore. Ne. Že to není taková kopírka, takový to oheň a voda. Že není. Prostě tady budu dělat obíčko. To já jsem strašně hrozný. Počkej, ale ono je to opuštění, takže proč mi tam vůbec nechal to vlézt? To je totální plot twist. Já jsem si tady dal Emerald. Počkej, já to udělám dřív. Počkej, bum. Super. Počkej.
Lidi, mezi tím, co tady je reklama, řekněte mi, že jsem strašně reč. Nebo byste se vyraďovali, ne, že to tady není. A kde to měl kandidatiken. Tady ta reklama na mě vyjela a je to jako banner toho Geometry Dashu. Takže docela, já jsem měl mít, počkejte to, já jsem dokončil diktátor. Ne, ono mi to neukázalo. Ono to mi chtělo ještě, aby se o to zajímalo, ale já to chci znovu. Nebo to je prostě konec už. Není. Já jsem věděl. Tak. To oblíčka je takový Geometry Dash oby. To pojmenu určitě, protože je to strašně oblíčkový. Jako v tom, když pokud neznáte, že tohle je oblíčko, tak jako vy nejste ani vůbec oblíčkovo znavci. Prostě já znám, co je oblíčko a co ne. A tady to je oblíčko takový, ale není to v Robloxu takový to klasik, takový to jdi za Rumy. Ne, nejdu. A děkuju. Takže já to udělám. 3, 2, 1. Hej, tady ta hra vás asi bude bavit víc Tower. Já to zkusím dokončit tady ten level, pokud to vůbec bude možný. Protože můj mobil, pokud jste viděli, má 20%. Dobrý čec! Viděli jste to, je cheat totální. Ten odběr je tak dobrý, že on si měl pár kůže. Má film. Když ten odběr má, začíná epicky monologem o tom, jak jsou všichni na vodu. To nám bude klasik. Žijeme ve společnosti. Ono mě to fakt jako chce naštvat. Yes, mám další. Bude to trochu větší gameplay. Bude to větší gameplay. Hlavně nechci jen peníze. Hlavně ten komentář. Jako prostě. Chceš peníze? Nechci peníze. Nechci peníze. Já se bojím tady tekutin, když to vypadá. Ne. Ne. Oh my god, to je mega hezký. Počkej. Ne. Pomoc! Já vím jak. Level completed.
Jo! Já mám nejlepší completed. Yes! Takže díky, pokud jste této video měli rádi, tak mi dejte odběr a like a mezi tím čus.